Děláme to v dubajském stylu, bez alkoholu. To je ta polita a to bude úplně asi nejcennější kousek dneska, prostě odnesu to polito k němu. To bylo to, co se pokřeba. A ta je teda moje, teda, že? To už je moje. To se bude dražit potom na konci. Děkuji moc za krásný poslouch Kutrovi. Mě se to napadá teď úplně na vysvědnost. Ale jo, jsem z toho dojata vlastně to všechno dopadlo, protože nejenom tím, že jsem napsala tuhle jednu knihu, ale vůbec ty reakce, které mám od vás, jsou úplně jako neuvěřitelné. To jsem prostě absolutně nečekala, že ta kniha vlastně za dva dny, po tom, co jsem ji vydala, tak mi s Albatrosu napsala, že ta kniha je bestseller. Což, když jsem potom rozsvědla stránky Albatrosu a viděla jsem, že ta kniha je bestseller, to mi přijde úplně jako, úplně mám z toho normálně i teď jako husí kůži, protože to, že jako vy mě sledujete, je jedna věc, nebo že vás baví, že cestuju a že někde jsem a že vás zajímají ty fotky a že vás to prostě baví, to je super, ale to, že si přečtete tu knihu, že jdete do toho knihkupectví, nebo že si nakliknete na ty stránky a tu knihu si koupíte, abyste si o tom přečetli, a je úplně neuvěřitelné. A to, že za dva dny se té knihy prodalo tolik, je pro mě prostě něco jako neuvěřitelného a pořád to mi nějakým způsobem jako nemůžu věřit, že se to fakt děje, nebo že jsem to knihu napsala, protože já jsem to 3 měsíce, co jsem to psala, že mám takovém jako tranzu. A tím, že jsem právě lítala a tím, že se to všechno dělo a já jsem si to naložila ještě takovým způsobem, že jsem vlastně psala jsem to, začala jsem to psát někdy na konci března, nebo dofinalizovala jsem smlouvu s Albatrosem někdy na konci března a měla jsem na to knihu fakt jako 3 měsíce. A to bylo tak jako strašně pro mě jako zásadní, že jsem to musela držet, že musela. Chtěla jsem si držet v tajnosti, protože jsem právě chtěla překvapit ty nejbližší lidi až tím, že tu knihu vlastně uvidí, až fyzicky bude. Takže jako nikomu jsem to v podstatě ani jako o tom nemohla říct, nebo procházela jsem si stavama, že jsem prostě nestíhala a musela jsem ty 3 měsíce, které jsem to měla do konce června, všechno prostě dodělat tak, jak jsem si představovala, včetně prostě obálky a tady věci. Takže vlastně jediný, kdo měl tady tu nálož mých emocí, byl vlastně Pavel, protože byl jediný, který o tom věděl. Takže mimochodem, obálka trvala stejně dlouho, jak napsání knihy. To je pravda. Tak si díváš. To je pravda, s obálkou bude potom ještě jako tak, aby já byla vlastně spokojená, tak obálka vlastně trvala asi stejně dlouho jako napsání té knihy samotné. Ale za ty 3 měsíce jsem vlastně ještě na konci toho června, kdy jsem to měla vlastně odevzdávat ten rukopis, jsem tam si ještě, protože předtím jsem samozřejmě nepředpokládala, že budu psát knihu, takže už jsem měla naplánovanou dovolenou, protože mám sekru v Austrálii, což vy, kteří jste četli knihu, asi víte. A měla jsem naplánovanou dovolenou, protože sekra mi přijela z Austrálie na 14 dní. A já jsem chtěla samozřejmě jako co nejvíc času trávit s ní, jako na chalupě. A tím, že jsem vlastně měla ty 3 měsíce, takže jsem po nocích vlastně ještě dopisovala poslední kapitoly, protože jsem na konci června prostě musela odevzdat, přesto prostě nejede vlak. Měla jsem to ve smlouvě, takže prostě do konce června jsem musela odevzdat. Takže to byl takový jako mix takového stresu, ale zároveň jako strašně vzrušujícího stresu, protože vždycky jsem se vrátila z nějakého lajobra, byla jsem v Dubaji, tak vlastně veškeré dny, které jsem trávila v Dubaji, jsem jako trávila na psání té knihy, aby to bylo prostě podle mých představ a potom ano, potom mě další několik měsíců hladili obálku, aby to vypadalo tak, jak jsem si představovala, že by to mělo vypadat, protože mám za to, že do té knihy jsem dala jako u sebe a tak jsem chtěla, aby ta obálka trošku korespondovala s tím, jak já si představuju, takže tohle je ten finální produkt a doufám, že se to povedlo. Mně se ta kniha moc líbí, jsem s tím spokojená. Doufám, že se teda hlavně líbí vám. A to je asi to nejdůležitější, že se vám teda dobře čte. A ty reakce, které já jsem na tu knihu měla, jsou úplně, jak jsem říkala, to je prostě něco neuvěřitelného, to, co vy jste mi psali během prostě pár dnů o tom, od toho, co ta kniha vlastně vyšla, co jste jí měli v ruce, tak strašně jako tak pozitivní reakce, tak pozitivní ohlasy na to, že jste ji vlastně přečetli za jako za 2 dny, jo, nebo že se stotožňujete s tím, co jsem tam psala, nebo že se vám líbí to a tamto, je strašně jako to mě strašně nabíjí pozitivní energie. Já jsem strašně ráda, že to tak prostě máte a že jsme tady lidi, kteří to tak prostě mají jako všichni dohromady. Takže já vám ještě moc děkuju. A jako pojďme to udělat jako takovou diskuzi teďka, protože já vám nechci smát teď nějaký dotaz k tomu, jak se to psalo nebo...